Čau lidi, já vás zdravím. Mé jméno je Jordy a vítám vás u mého dalšího videa. Rozhodl jsem se opět dokopat k YouTube a zkusím tenhle kanál trochu oživit. Dnes si řekneme něco o bývalém bosovi nejen českého podsvětí, Radovanu Krejčířovi. Ještě než začneme, chtěl bych vás poprosit, abyste mi hodili odběr se zvonkem a vyjádřili mi tak vaši podporu. Předem děkuji. Další věc je ta, že v tomhle videu řeknu něco ke každému faktu svými slovy, jelikož vám chci sdělit svůj názor na danou věc. Teď už se jdeme pustit na video největší český gangster Radovan Krejčíř. Radovan studoval na gymnáziu v Českém Těšíně. Absolvoval fakultu ekonomickou Vysoké školy báňské v Ostravě. Velký majetek získal údajně na počátku 90. let, kdy s dalšími lidmi založil společnost Korádo. Zhromáždil tisíce kuponových knížek a úspěšně je investoval. Byl však také podezíran z různých obchodních machinací, například při obchodu s Dihem. V roce 2005 byl dokonce označován jako jeden z nejbohatších Čechů. Obchod s Andrejem Babišem. Bylo jaro 2005 a Radovan Krejčíř čile komunikoval se dvěma právníky. Za podnikatelem tehdy ještě stíhaným v úvozovkách jen za daňové úniky je vyslal jejich šéf, majitel Agrofertu a aktuální premiér Andrej Babiš. Cílem mise bylo jediné, získat bezmála 3miliardovou pohledávku za státní společností Čepro. O níž Krejčíř v zákulisí biznesu tvrdil, že ji drží v ruce. Babiš byl ochoten za ní zaplatit až 500 000 000 korun. Věřil, že s jeho pomocí strategickou firmu, která obchoduje s ropnými produkty a schraňuje státní rezervy pohonných hmot, ovládne. 500 000 000 biznis podle policie ale nakonec zkrachoval. Proč? V zásadě se to nezdařilo proto, že Krejčíř utekl do zahraničí, řekl bývalý obchodní ředitel Čepra Martin Pechan. K tomuhle bych chtěl říct, že si asi můžete udělat obrázek sami, když současný premiér kdysi obchodoval nebo se snažil obchodovat s největším českým gangstrem. Já už mám delší dobu na politiku špatný názor, nehážu všechny do jednoho pytle, ale jak říkám, udělejte si obrázek sami. Bos jihoafrického podsvětí. Po příjezdu do Jihoafrické republiky Krejčíř navázal kontakty s tamním podsvětím. Je spojován s nejméně 10 vraždami svých spolupracovníků a nepřátel. Zavražděni byli například německý obchodník s automobily Uwe Gembela, majitel striptýzových barů Lolly Jackson, údajný šéf tamního podsvětí Cyril Beka či libanonský podnikatel Bassam Issa, zvaný Černý Sem. V roce 2013 ho média obviňovala z toho, že se pokouší ovládnout kriminální scénu v Kapském městě. V červenci 2013 těsně unikl pokusu o vraždu. Bylo na něj vypáleno několik střel z dálkově ovládaného zbraňového mechanismu, ukrytého v prázdném Volkswagenu Polo. Vrah se však netrefil a auto bylo posléze odpáleno pomocí dálkově ovládané nálože. Podle listu Sunday World si Krejčíř vybudoval blízké vztahy s tamní vlivnou figurou Markem Livmanem. Podle jiného deníku se Krejčíř zná také se synem jihoafrického prezidenta Jacoba Zumy. K tomuto bych dodal ještě to, že Krejčíř nejenom, že byl šéfem našeho českého podsvětí, ale poté, co musel utéct ze Seychel do té Jihoafrické republiky, tak se snažil ovládnout ještě tamní podsvětí. Jenom pro nějaký váš obraz, Jihoafrická republika má nějakých zhruba 59 milionů obyvatel. Směnka. Radovan Krejčíř zveřejnil směnky, které podle něj dokazují, že půjčil ČSSD 60 milionů korun. Důkaz o pravosti ale nepředložil. Směnky podle Krejčíře potvrzují, že sociálním demokratům půjčil v březnu 2002 miliony na předvolební kampaň. ČSSD ale opakovaně jakoukoliv finanční vazbu na podnikatele popřela a Krejčíř zveřejnění směnek přes půl roku odkládal. Zveřejnil ji sice na svých internetových stránkách, ověření pravosti podpisu na směnkách ale chybělo. ČSSD tvrdila, že jsou dokumenty falzum. K této kauze se směnkou bych řekl asi jediné, že bych tomu klidněji věřil, protože
Nevím, kde je pravda, každá strana tvrdí něco jiného, ale na druhou stranu víme, jak to v té politice chodí a myslím si, že je to docela dost možné. ČSSD vyhrála volby v tom roce 2002, tuším, a to bez peněz nejde, že jo? To, že to nedokázal, nevím proč, nedokázal ověření těch podpisů, ale věřil bych tomu. Tohle byl konec videa. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, hoďte mi follow na Instagramu, dejte odběr se zvonkem a budu vám vděčný za sdílení. Předem děkuji. Další věc, pokud jste neviděli filmy Gangster K a Gangster K Afričan, určitě vám je doporučím. Vypráví příběh Radovana Krejčíře, i když trochu zkresleně, ale jsou každopádně dobře zpracovány a dost mě bavili. Tohle bude k dnešnímu videu vše, já se s vámi loučím a vidíme se příště. Ahoj.